Ty vogo, poslední měsíc jsem strávil na kurzu stavení, takže jsem se, že tuhle stavicí soutěž vyhraju. Čau Rille, čau Rille, a tam je Hesling, takže čau Heslingu. Ahoj Trospy. Ahoj Trospy. Čau Trospy. Čau Bouchele, Heslingu, jak to, že tady není čam, že on ty stavicí soutěž úplně miluje, jak to, že tady není, no, what? No, no právě, Rille, nevíš tam... Já mám pro vás hodně smutnou zprávu, Jams dneska nedorazil. Cože? Jak to, že nedorazil, Rille, co se mu stalo? No já nevím, co se stalo, ale bez Jamse nemůžeme začít, asi to zrušíme. Ne, on Jams, on měl jenom auto nehodu, protože mu někdo propíchá všechny gumy a je v nemocnici a nemůže chodit. Co? Cože, jak se to stalo, Bouchale? No? Hestingo, kdo by to udělal, když Jams snad nemá žádný nepřítele, ale kdo teda bude další bladr, Rille? No já nevím, Trospy. Já ale vím, kdo by to mohl být, můj nejlepší kamarád Oveska, ten umí skvěle stavět. Oveska, se Stringu, to nevím, protože Bouchle vás moc dobře zná, ve sebe dávat 10 bodů, to nepůjde, Stringu, že jo? No to je jasný, vy jste nejlepší kamarádi totiž, budete podvádět určitě. No právě, budete spolu podvádět. No musíte si vybrat, buď tady bude Oveska, anebo se to úplně celý zruší. Zruší? No tak to ne, Stringu, tak to nějak zvládeme, jo? Tak tady může být ta Oveska s Rille. Dobře, tak Oveska, se kde seš? Jo! No Bouchle, moc se neraduj, no jo, už jde Oveska, spane, protože co je to za skin, to je ten nejhorší bladerský skin, který jsem kdy viděl, i když já teda žádnej nemám. Ahoj kluci, ahoj Bouchle, tak co dneska postavíme? No já ještě nevím, to se teprve dozvíme, Oveska si. No to nevadí, protože já jsem připravený úplně na všechno. No to uvidím, Oveska si s Bouchlem. Tak dále, jaké bude první téma? No témata si vyberete sami, tady máte papírky a každý tam napište nějaký téma, který chcete. OK, tak děkuji, Rille. A ne, že budete kopírat moje témata, Bouchle s Oveska sem, ach jo. Proč bych kopíroval tvoje špatný témata, Trospy? No jasně, Bouchle. Asi tak se nic dobrého nevymyslíš. No tak uvidíme, Oveska si. Já jsem říkal, že budu nějaký dobrý téma a vybral jsem téma auto, protože já mám celkem rád auto, protože mají 4 kola a celkem pěknou střechu. Takže Rille, tady je moje téma, dám ho tam a můžete teda vylosovat. Tak jo, tam dej Bouchle, Stringu a Oveska si, rychle. Na, tu máš. No, tak můžeme losovat, ale jestli někoho vidím podvádět, tak dostane ban. Celý jsem to tady zkontroloval a žádný mody už tady nejsou. Kdo by taky podváděl, tohle tak Bouchle nebo Oveska, jsme se Stringem nikdy. Ha, co mi zase urážíš, Trospy? Oveska se nechci to, tak uvidíme v té stavěcí soutěži, že se budeš podvádět. Tak Rille, jaký padlo téma, už jsi vylosoval? A teď dosovat a je to škola. Škola? Co? Kdo by tam dával škola? Vždyť škola je úplně hrozná. Ne, já úplně zbožňuju školu a strašně rád se učím, teda pokud to není matika. Školu? To mi něco připomíná. Let's go postavit si Minecraft školu. Plnou youtuberu. Nechte to! Jenom o Minecraftu, jo! Co je? Zpíváte příšerně. No právě, nikdo nemá rád školu, já mnohem raději hraju Minecraft, tak jdeme na to, já už tohle nevystojím. Dobře, začneme, máte na to 30 minut, teď! 30 minut, OK, takže tohle je moje polovina, nebo spíš čtvrtina a já jdu teda na to. OK, Rille, já říkal, že se vyplý úplně všechny módy. Čemuž já úplně nevřím, že Rille je ten nejhorší programátor na světě a neumí vůbec vypínat módy. Ale teďka vlastně nebudu kontrolovat, protože na to nemám moc času. A nechci skončit s tím, že tady budu kontrolovat módy a nestínu postavit školu. Takže já se asi pustím do toho stavění teda. OK, fakt já nechápu, proč jsem Bouchle dával téma škola. Protože nikdo přece nemá rád školu, že jo? Nebo s vámi napište do komentářů, jestli máte rádi školu, ale já teda nemám moc rád školu. Já mnohem raději hraju Minecraft, ale jo, udělám školu z takovejhle briku, protože takhle většinou vypadají Minecraft školy. Tak, OK, tady budou takhle dveře. Nevím, jestli vypadají líp ty zlatý dveře nebo ty železný, ale asi ty železný teda. Tu školu udělám takhle velkou. Pomocí tady dále se když se trošku urychlím, tak nice ty vogo, ještě udělám tady takhle, bum, a potom to spojím tady. Ty vogo, ale ve škole musí být nějaká podlaha, to bych mohl udělat asi z nějakého trošku jiného materiálu, že jo? Myslím si, že tohle vypadá celkem dobře. Potom by tam měla být nějaký lavice a tabule, takže tabule bude určitě tady. A to udělám takhle z černého konkrétu. Jo, takováhle tabule. Teoreticky mohla být ještě zelená, ale já si myslím, že černý tabule vyjde častější. Tady bude takhle učitelský stůl, bude tam mít takhle židly. Jo, to vypadá fakt dobře. Potom tady budou teda stoly studentů, ty budou asi takovýhle. No, to tady nevypadá úplně nejlíp, ale nevypadá to i špatně. Budu tam mít teda jiný židle než pan učitel. Pan učitel dám takovouhle trošku lepší. Dám se takhle trošku víc lavic, protože studentů tady bude fakt hodně. Tak semka. Ty lavice bych asi mohl udělat dvojitý. Super, to vypadá mnohem líp. Potom by tady ty vogo mělo být ještě asi nějaká místnost, která bude jakoby záchod. Tu udělám teda úplně celou bílou, protože záchody většinou bývají bílý. Tak, super, zatím se mi ta celkem daří. Podlaha bude taky bílá. Tak, a ještě asi strop. Tam udělám trošku vyšší, protože přece jenom je to záchod. Super. A teďka tady musí být to, o čem mluvím celou dobu, to je ten záchod. Takže já si pojďám, tady je toilet. Jo, je tady super, dokonce tady jsou dva. Takže pálí tady tenhle nebo tady tenhle. OK, mně se mnohem víc líbí tady tenhle, takže dám ho třeba semka. Tady bude takhle oddělený stěnou. Druhý dám sem a třetí semka.
Ok, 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 to vypadá fakt dobře. Bude se tam vcházet takhle dveřma. Dveře dáme samozřejmě na kliku. A samozřejmě jak odejdu ze záchodu, tak se půjdu umýt ruce, takže jsem tam takhle umyvadla. Ok, ještě to chtělo nějaký sedlo nahoru a myslím si, že už mám hotovo, aspoň dá ten záchod. Takže třeba nějak takhle, bum, napojím to na vypínač, tak, super, super, funguje to. Takže záchod je hotov. Aby to všichni viděli, tak jsem tam napíšu toalety, muži i ženy, super, ještě páčky na dveře a teda záchody jsou hotovy. Ještě by to chtělo ty vogo, co ještě musí být ve škole, tady třída, záchod a to je asi všechno, i když jo, ona mi chybí ještě střecha. Ta tady určitě musí být, ježišmarja, jak jsem mohl zapomenout na střechu. Ok, hnedka to vypadá mnohem líp, když to je zatím taková kostka, což není úplně nejlepší. Ještě bych ty záchody tam mohl takhle dát do toho stylu těch cihel. Jo, třeba nějak takhle. Tu střechu bych mohl tady nějak vylepšit, ale ty vogo jak? Teoreticky bych mohl použít na to ty schody. Nemyslím klasický schody, ale myslím tady tyhle schody. Protože pak udělá takový efekt jakoby střechy, tak snad se mi to povede. Tak jo, střecha by byla, ještě semka dám komín, třeba takhle dva vedle sebe. Super, a vypadá to nějak takhle, což není teda úplně nejhezčí, to uznám, ale je to teda celkem dobrý. Doufám, že se mnou souhlasíte. Uvnitř jsou teda lavice, ještě bych semka mohl dát ty vogo, nějaký třeba plišáky. Přece jenom semka budou chodit děti, takže semka dám takhle ovečku, semka dám takhle žraloka a semka třeba kravičku. Jo, to vypadá fakt dobře. Na střechu dám ještě světla, tak tady třeba 3, 4, 5, napojím to na ten vypínač. Super, tady se budou zapínat, tak fungujou, podle toho ještě větráky, aby tady nebylo horko, jo, protože v létě je hrozný horko. Tak a já si myslím, že moje škola je hotová, vypadá nějak takhle, zvenku není žádná sláva, ale zevnitř je to naprosto úžasný. Ty pokud teďka, když mám nějaký ten čas, abych mohl vyzkoušet ty módy, o kterých Riddle říkal, že je zakázal, takže tady mám takhle sklep, ve kterých budeme testovat ty módy. Ok, uznám, že to není úplně největší, ale mělo by to postačit, takže prvně zkouším tu tiskárnu a potom to plátno. To plátno teda funguje tak, že když cokoliv nakreslím, tak se to mělo postavit, ale prvně tu tiskárnu, jak jsem říkal, ta tiskárna by měla vytisnout úplně cokoliv, do ní dám, takže teďka tam dám třeba meč. Tak, super, a mělo by se to vytisknout, o, vypadá to ale, že to teda nic nedělá, tam zkusím ještě páčku a zaktivovat to. Jo, tohle fakt nefunguje, takže tohle měl pravdu, tenhle mod teda fakt zakázal, takže jo, teďka bych mohl zkusit to plátno. Tak, já zkusím nakreslit třeba Minecraft diamant, takhle. Jo, ještě pak vystínuju trošku, aby to bylo doopravdy jako diamant, ne jako nějaký jabko. Ok, už to vypadá celkem jako diamant a teďka by se to tam mělo postavit, ale vypadá to, že tady nic není, ani nahoře nic není, ne, nic se není, takže Riddle měl pravdu, on fakticky ty mody přeprogramoval tak, aby nefungovaly. Já tady mám ještě nějaký svoje speciální mody, které by snad už mohly fungovat. I když ty mi tady vůbec se pomůžou sestavením, ale spíš s nějakým trolením. Takže první je ten, že se můžu proměnit v jakýkoliv monstrum, anebo v jakýkoliv moba, takže já zkusím třeba Creepera, tady tohle obrovského mutanta, ok, tady tohle funguje. A potom tady mám ještě mod, který mě jakkoliv zvětší nebo zmenší, takže já to vyzkouším. Stačí, abych řekl zvětšit nebo zmenšit, takže teďka řeknu zvětšit. Ok, tohle teda funguje, takže já jsem obrovský mutant Creeper, který mi teda nepomůže postavit nějakou Minecraft školu, ale aspoň tam můžu vytrolit Bouchala, takže já se opět k Bouchalovi, co tam má, a trošku to já vytrolím, i když není tady šance, že by mě neviděl. Ty vogo, to jeho Minecraft škola, to je úplně nechutný. Podívejte se na tu mou, to je úplně krásná, potom na tu Bouchalu. No nevadí, já jdu za to vytrolit. Tak Bouchale, už jsem tady, on se mě nevšiml. Halo, Bouchale. Co tady dělá mutant Creeper? Bouchale, teďka ti odpálím tvou Minecraft školu, on je to asi neslyší, on slyšel nějaký zvuky Creepera, ale to nevadí. Tak já to za... Co děláš? Ne, ne, ne! Proč to udělal jsi, Creeper hloupej? Prosím, už to nech, já jsem to stavěl hrozně dlouho. Prosím. Ok, mě bouchá trošku líto, protože je pravda, že vevnitř to má celkem hezky, takže já jdu pryč. Přece jsem to trošku zničil, a to mělo teda stačit. Ok, já už jsem teda zpátky trošku, doufám, že mě bouchá tady neviděl. Tak, Riddle, kolik je ještě času? Máte posledních 10 sekund, pospěšte si. 10 sekund, pane bože, já musím nějak zamaskovat tady ten bunkr. Když to udělám třeba takhle, mám nějaký trapdory. Ok, třeba takhle rychle a do toho dám takhle žebřík, super, to by šlo. A mám pocit, že přesně v tuhle chvíli vypršel čas. Konec stavení, jdeme hodnotit. Ok, já doufám, že tohle kolo vyhraju, protože jsem se fakt hodně snažil. Tak co, Oveska, jak se ti dařilo? A jo, docela dobře, postavil jsem úplně všechno, celou školu, zahradu a tak. No, no a to moje bude určitě lepší. Nebavte se, jdeme hodnotit. No jo, Riddle, tak ho hodnotím jako prvního. No, prvně si dáme Bouchala, potom Hestrenga, potom Oveska se a jako posledního tebe. Jo, to nejlepší nakonec, přesně tak, tak Bouchala, jdeme teda k tobě. No ale to jako není fér, mě to zničil Mutant Creeper tu stavbu. Cože, Mutant Creeper Bouchala, nic takového neexistuje. No právě, jasně, Bouchala, proč si vymýšlíš, prostě neumíš stavit tohle naprosto, naprosto nechutný, kámo. A kdo jiný by to jako odpálil, když ne Mutant Creeper? Kámo. Ježíši Kriste, Bouchale. Se to zakeci. Si vymýšlíš prostě. Já Bouchalovi věřím, tady zase někdo bez tak podváděl.
nikdo nepodváděl. Mutanti neexistují a už vůbec mutant creep. Se nebouchá to nevadí, tak nám to teda ukáž. Dobře, tak tady je vchod do školy. OK, ten je celkem dobrý. A bouchle, proč ta škola fialová? Protože to moje oblíbená barva. A proč tady nemá žádný světla, bouchle, ježiši? Když je tady okno. Okno, ježiš, na okno jsem zapomněl. No bouchle, to máš pravdu, tady je teda tabule. Tady ti to odpál ten creeper, to je fakt hnusný, ale věci taky nejsou moc hezký, bouchle. Ale musím uznat, že ty židle jsou fakt roztomilý. Jo, ty židle jsou nejlepší, proto jsem je sem dal, protože tohle je ta nejlepší škola ze všech. Ale tohle není všechno, tady je ještě jedna místnost. A to je tělo, co kde můžete hrát fotbal. Fuj, ty pavučné stringu, mě z toho špatně, ježiš, to vidím. Hnusný, to je fakt hnusný bouchle, tyjo, tohle si nezasloužíte ani dva body. Mně se strašně líbí ty barvy, ty židle a jak jsi byl kreativní s tím, že jsi tady udělal i tělocvičnu celou. No stringu, já jsem ti říkal, že bude bouchalovi nadržovat. Oskar, si bys neměl vůbec hrát, hele, za mě je to bouchale, za mě je to 3,5 bodu. Ale to ještě není všechno, o můj ach, bože, jo. Pojďte se ještě podívat ven, tady je to úplně nejlepší. Tady je tohle bazén. Bazén, OK, ale bouchle, co když děti neumí plavat a utopí se? Umí a takhle můžu skákat do bazénu v šipky. No to je úplná nádhera, ta voda vůbec není plesnivá. Jo, to není jako trospěho škola. Plesnivá, moje škola není plesnivá. Víš se bouchle, za to ti dám 3,5 bodu, ale jenom 3. No a já ti dám bouchle taky 1 bod, protože tohle je fakt hnusný. Tak málo? To je úplně nefér, vy jste zase společně domluvili, že budete proti mně. Neboj, mě se to líbilo, vypadá úplně nádherně, já ti dávám 10 bodů. To na 10 rozhodně není. OK, tak Stingu, pojďme k tobě, to mě zajímá, co budeš mít, ale Stingu, myslím, že ta tvoje bude fakt hezká. Jo, já jsem se fakt snažil to postavit, protože prostě chci vyhrát, já jsem ještě snad nikdy nevyhrál. Fuj, co to je? Já jsem se fakt snažil, protože tady to je škola a je to napůl kostel. A pojďte dovnitř, tam je to moc pěkný, koukejte, já mám rád oranžovou, tak jsem tam dal oranžovou. Stingu, já myslel, že tvoje oblíbená barva je červená, ale Stingu, téma nebylo kostel, ale škola, tak protože já ale je to škola, to je kostelová škola. Kostelová škola, to jsem nikdy neslyšel v životě. To jsou tam nějaký knížka, ale Stingu, musím uznat, že je to jako celkem pěkný. Že máš takhle i odpaďák, může takhle zatahovat, tady je vypínač na světla, Stingu, to se ti jako fakt povedlo. Díky, trospi, díky. A kde je tabule, prosím tě? Tady to je tabule, tady. Jo, takže já když si sednu tady, tak neuvidím na tu tabuli vůbec. No právě, no, uvidíš, musíš dát F5. To se Stingu moc nedomyslel. A kde je tělocvična? Nepotřebujeme tělocvičnu, přeci ve zdravém těle zdravý duch a my běháme venku. Co tady dělá ve škole televize? Ve škole nemá být zábava. Přesně tak, Stingu, ve škole se má učit nehrát Minecraft a dívat se na televizi. A je tady strašně málo prostoru, tady se skoro ani nedá chodit, co to je za školu? No, jo, ale protože to církev je chudá, bouchale, víš, musíš víc přispívat na charitu. Stingu, nech si takovýhle kece, víš co, mě se ta škola fakt líbí, ale za ty řeči ti vezmu 2 body, takže 8 bodů. Cože? To nesnad. Stingu, promiň, já vím, že jsme nejlepší kamarádi, ale na 10 to fakt není. Počkej na tu mou školu, ta je na 10. Co ty oveska si? No, jako je to nádherné, není tu žádná tělocvična, žádné záchody, Stingu, na to je pravda, na to jsem taky zapomněl, žádný záchody. No, ono se chodí ven, tady se chodí na suchý záchod, jako tehdy. Stingu, přestaň se vymýšlet, prostě jsi to nestěl postavit, tak to přiznej. Ach jo, to jo. Tak já jsem se tak snažil a vy řekne, že tady nejsou záchody. No, to je taky úplně. Nejsou tady záchody, tak oveska si kolik bodů? No, za to, že tam máte hodiny, tak 4. 4? To není moc. Ne, oveska si, pojď sem. Dej mu jenom 1 bod. Jenom 1? Mně se nelíbí, jak tady je ten komín, protože to znečišťuje prostředí, tak já dávám jenom 1 bod. Cože? Jenom 1 bod? Děláš si srandu, oveska si, ty bys vůbec s náma nikdy už neměl hrát. No právě, no, promiň. Takhle nadržuješ bouchaly, a ty co bouchale? No, já bych asi tuhle školu přirovnal tady k téhle věci. 1 bod. Děláši, já s váma už nehraju, to je fakt trapný od vás. Ne, Stringu. Hahaha, bouchle, to byl dobrý vtip. Stringu, nebuď smutný, kámo, já jsem ti dal 8 bodů, to je přece hodně, ne? Ale stejně to na výhru nestačí, já jsem se fakt snažil. Stringu, bude tady ještě víc, kdo to určitě vyhraješ, nebo já to vyhraju. Tak kluci, pojď se podívat na tu mou stavbu. Ano, trospy. OK, já vás to zmenší nezmátla, tak není úplně nejhezčí, vypadá to jako nějaká kostko krychle, ale uvnitř je to úplně úžasný. To je krematorium. Čiž to je hrozný, trospy, ale to říkám jenom proto, že jsme kamarádi. Jinak by to bylo ještě horší. Ani ty dveře ti nefungujou. Tam nejsou okna, to je jako ve vězení. Ne asi. To není vězení, to je škola, pojďte dovnitř. Stingu, nech to, to jsou hračky pro děti. A takže tady je takhle tabule velká, většině to bouchala, tady je stůl, učitelský stůl, tady jsou stoly pro děti. A pojďte, nech to, Stingu, to jsou hračky pro děti. Možná tak pro děti vězňu, trospy, ježiši, tohle je fakt hrozný. Pro děti vězňu, neuražím mou školu a tady je záchod pro muž.
lounge i pro ženy. Tak, takový je super záchod. Může se na něj sednout a třeba si zpívat. Otevře mě, tady je umyvadlo, abyste se mohli umýt ruce a jo, to je asi všechno. A co je tady tohle, to tady je tělocvična trošky? Ne, Snigu, tam nechoď, tam jsem to ještě nestihl dostavit, tam nechoď, už tam je zakázaný vstup. Ach jo, trošky, já bych se tam chtěl hrozně podívat, třeba by to zvedlo moje hodnocení z jednoho bodu na 1,5. Z jednoho bodu? Ne, Snigu, tam se nepodíváš vůbec, ale ty myslíš, že jeden bod, to není možný. Rele, pojď sem. Rele, uznej, že tahle škola není na jeden bod, vysvětli to Hestringovi. Hestringu, to si děláš srandu, jeden bod, tolik? To je tak na půl bodu. Co? No já si myslím. To si děláte srandu v země. Tak Hestringu, kolik dáváš bodu, já doufám, že to bude jenom nějaký vtip. Půl bodu, Trospě, ale to jenom proto, že jsme kamarádi. Půl bodu? A co ty, oveska, si? No, potom, co jsem si vyzkoušel ty židle, které jsou úplně nepohodlné, jsou tady žádné okna, vypadá to jak nějaký hřbitov. Hřbitov? Ale budu na tebe hodný, nám více než Hestring, takže jeden bod. Jeden bod? Bouchale, kámo, my jsme dlouholetí kamarádi, ty se mě aspoň zastaneš. No, Bouchale, kolik? Co děláš, ježiši, ty nejsi slušně vychovaný? O můj bože, to tě nenaučí, že se nechodí na schody, když tam jsou ostatní nula. Nula, děláte si srandu, už byste se proti mě spiknuli, to není možné, že moje stavby nejsou až tak hrozný. Lidi, uznejte, že ta škola je hezká, no, nebo ne tolik, ale není zase tak hrozná. No to nevadí, co byste udělali pro výhru. A pojďte radši na moji stavbu tohle hru, za tady už nevydržím ani sekundu. Ani sekundu, oveska si nech toho. To by mě zajímalo, když takhle pomohláš tu mou stavbu, tak jak bude vypadat ta tvoje oveska si, co to má být? Je, ta je tak nádherná, to je nejlepší stavba, co jsem kdy viděl. Že jo, no. To úplná supravá škola. Jako nemám vás rád, kluci, ale je to lepší než to Trospěho, to jo. Stringu, teď to není škola, to je nějaká armádní budova, nebo co to má být, protože tam ta vlajka nahoře. To je skoro jak vězení, takhle škola přece vypadá. Ty přirovnáváš školu k vězení? No, v tom máš pravdu, oveskasy, tady je teda jedna učebna. Kolik tady máš těch učeben, oveskasy? Tady je druhá a tady je třetí. OK, oveskas, tak uznám, že tohle se ti teda celkem povedlo. A co je dole, tam je nějaká jídlana nebo něco? No, dívej se, ještě pojď se pojat sem, tady si lidi můžou sednout a tady si můžou koupit něco z automatu dobrého. OK, to je celkem vymakaný. A dole je teda co, oveskasy? No dole, tam je jídelna a různé místnosti, tady tyhle dvě speciálně. Tady je parket, tady si můžeš zatancovat. OK, ale ve škole se většinou netancuje a tady je kino, nebo co to má být? Ne, to je geografie, tady se učíš vlajky různých států. OK, hele, jako oveska si čekal jsem, že to bude horší. Hestringu, asi se shodneme na tom, že to bude minimálně 7,5 bodu, ne? No to rozhodně jo, já dávám oveskasovi 7 bodů. 7, OK, a ty Bouchale? Rozhodně jde se do téhle školy bych chtěl chodit. Takže oveska si teďka na prvním místě, Hestringu? Jo, oveska se na prvním místě. Ach, jo. Díkoši, já to sám ještě ani neukázal všechno. No veska jsem se ti už dali bodě, takže nám to stačí, tak jdeme na druhé téma. Rele, vylosuj to rychle. OK, Rele, tak jdeme vylosovat další téma. No, Trospě, během co jste hodnotil, tak jsem vylosoval téma. A jaký je ta téma? No, téma je superhrdina. Superhrdina? Jo, to je moje téma! To je trapný. No, Bouchale, nech si to tak Hestringu hodně štěstí a jdeme teda stavět. Jo. OK, já teda prvně asi smažu tady tuhle budovu, abych tady měl místo na superhrdinu, ale pane bože, oni se tam mě spikli, dali mi hrozně málo bodů, já už nemám ani šanci vyhrát. No ach jo. Já prvně zničím teda ten sklep, takhle. Tyvok, já jsem čekal, že vlastně si totiž vyhraju. Co to má být? Tyvoko, ten obraz vede do nějaké budovy. Pane bože, není to jenom nějaká iluze. OK, já si tady nechám tady tyhle věci. Spawnu se mýho klona, aby to nebylo nápadný. Takže já zmáčknu tady tohle tlačítko, měl by se spawnout. OK, teďka by se měl spawnout. Tak, super je tady, že prostě by se měl hýbat sem a tam, aby to nebylo nějak nápadně. Tak, já se teda podívat, to je dimens, nebo co to má být. Tak, no, jsem tady. Tyvoko, co má tohle být? Co je to za budovu? Že to je úplně... Úplně obrovská, kde jsou nějací malíři. Halo, jsem tady správně, co je tohle zač? Hej, co tady děláš, prosím tě? Já se omlouvám. Co tady děláš, tohle prestižní finále světové soutěže, ve které se rozhodne jeden nejlepší malíř na celém světě. A hrajeme u tuhle magickou tušku. Magickou tušku? A co ta tuška dělá? Dokáže ti postavit cokoliv, co nakreslíš. Nebože, cokoliv, co nakreslím, to by mohlo pomoct vyhrát tu stavěcí soutěž. No pane, já se omlouvám, mě ujel vlak, teda mi uletělo letadlo, přišel jsem trošku pozdě, ale já jsem taky soutěžící. Tak to se moc omlouvám, vy budete ten Salvador Dirtblock, promiňte, tak se usaďte a můžete začít. Ano, to jsem já, ale já mám celkem nevýhodu oproti ostatním, že oni už dokončují. Bohužel, kdo chodí pozdě, sám si za to může, kresli radši. No to je pravda, a pane, jaké je téma? Téma?
téma je cokoliv, co ti dělá radost. Cokoliv, co mi dělá radost, OK. Oni tady kreslí nějaký asteroidy nebo něco, tak já bych mohl nakreslit tlačítko odběru. Protože mě vždycky udělá radost, když dáte odběr, tak snad se to povede a vyhraju to. OK, já stavět mi nějaký větší plát, tam se tam vešlo, tak. Tlačítko odběru je vždycky červený, má nějak takovejhle tvar a uvnitř bude napsaný teda S, U a B, jako subscribe, tak ještě to trošku vylepším. OK, vypadá to nějak takhle, jelikož je tohle malířská soutěž, tak je takový hodně kreativní, je to vlastně dopravní značka, na které je napsáno sub a vypadá to jako tlačítko odběru. Pane, kolik mám ještě času? A čas právě vypršel teď! Teď? Tak, a my to teďka půjdeme se svým kolegou Bobem Blokem ohodnotit. No dobře, tak začneme asi u tady téhle slečny. Co to má bejt? To vypadá jako nějaký starověký bůh, co si o tom myslíš, Bobe? No, máš pravdu, je to ale moc pěkný. Jej, ty svaly, ta obloha, to slunko hlavně, jak svítí, zajímavé. No a teďka pojďte, to moje si necháme nakonec, teďka pojďte k tady tomuhle pánovi. To je zajímavá zástěra, co to je meteorit? To vám dělá radost, blížící se katastrofa na planetu Zemi, co kreslíte? Bobe, to já nevím, jestli zrovna splnil podmínky. No právě. Takhle, sice je to moc pěkný, ale je pravda, že je to takový divný. On se s nám snaží jenom nás zahubit, ten nechce pro nás nic dobrého. No, přesně, pánové, kdo by si přál katastrofu, to je hrozný, to byste měl diskvalifikovat. A to poslední, to je moc pěkné, to je nějaká cestička. A vy se rád touláte přírodou, zbloudilá duše, zelená tráva, modré oblohy. To je nádhera, to mi dává úplně pocit radosti, Bobe. Je to úplně nádherný, líbí se mi, jak použil teplé barvy. Teplé barvy, no pojďte ke mně, to je doopravdy taky přitažlivé. Tak je to vlastně dopravní značka, která je upravená do tlačítka odběru. Nevím, jestli víte, co je tlačítko odběru, ale pokud to víte, tak ho určitě dejte. A jo, je to takový hodně kreativní. A mě to připomíná bramboru s vyrytým nápisem, která žádá o pomoc. To je velice abstraktní. Ano, přesně tak. Jako je to velmi originální, mě se to taky moc líbí. No, tohle bude velmi těžký. Já si myslím, že tohle je náš výherce. Jo, já s váma souhlasím, pane, co si myslíte vy? No, já budu asi muset souhlasit s Bobem, protože tady tenhle týpek, co tam ani nenakresl, nic mu dává radost a už se začíná rozčilovat, rozhodně nevyhraje. Takže jsem vyhrál? No, jasný. Jo, děkuju, a můžete já tu kouzanou tušku, ale rychle, pánové, já celkem spěchám. A tak jo, když tak spěcháš. Já tady ještě vystavím můj obrázek výherní, tak. A dejte mi teda tu tušku, která postaví cokoliv, co nakreslím, to zní celkem zajímavě. Jo, je to velmi zajímavé, tuško magická, dej se mi do inventáře. Tak, tady máš tušku a dokonce i gumu, abys mohl když tak svoje nehody vymazat. Vymazat, děkuji moc, pánové, rád jsem se zúčastnil, teďka jsem teda vlastně aj nejlepší malíř na světě. Doufám, že budu aj nejlepší badr, ale jak se stanu zpátky, stačí asi jít rovně. Jo, a jsem teda tady. Takovýhle krásný super rajčet, to snad vyhraju a budu si udělat k Trospimu. Počkat, ty Trospi, co to dělá, teď nemá pořád tu školu? Tyjo, co to má znamenat? Trospi? Trospi, halo, Trospi? Proč nereaguje, proč nic nedělá? Trospi, halo, a co to vůbec staví? Halo, Trospi, já jsem tady, Trospi, proč nestavíš? Co to má být? To je nějaký robot, ježiši, proboha. A co to je za zvuky? To je tady, odsud to je ta Trospiho tajná místnost, kterou postavil? Jo, konečně jsem tady už nemám moc času, takže se musím pohnout, protože já smažu tu školu ve stringu. Co tady děláš? Co to... To je můj pozemek. No a co ty děláš? Proč tamhle máš nějakýho robota a co je vůbec tady, Trospi? Nechoď tam, kámo, co děláš? To je můj pozemek, já to řeknu Rilemu. Co to má být? Jestli nechoď tam, vrať se. Jde to sem, Trospi. Jestli vrať se, kámo, tam bys neměl chodit. Trospi, ty zase podvádíš, proč furt podvádíš, Trospi? Já to řeknu Rilemu. Jestli neříkej to Rilemu, proč bys to říkal Rilemu, že jsme kámoši. Jestli já jsem získal tuhle tušku a gumu, kterou můžu nakreslit úplně cokoliv, ono se to postaví, díky tomu vyhraju. Tušku a gumu, díky kterým můžeš cokoliv nakreslit a ono se to postaví. Co to má být, Trospi? No jo, Stringu, ono to fakt tak funguje a díky tomu můžu vyhrát, ale nesmíš to říkat Rilemu, Stringu, prosím, neříkej mu to. No, tak já mu to teda neřeknu, ale jenom protože to seš ty. A co je tamhle ten robot, Trospi? Jo, Stringu, to je můj klon, já ho asi vypnu, já teda zmáčknu tady tlačítko, ježiš, ono zničil klon, co děláš, on se úplně rozbil. A Stringu, já ho rychle teda vypnu, tak, už bys měl vypnout, dobrý, ježišmarja, to se moc nepovedlo. No, Stringu, víš co, hele, ono je lepší, když vyhraju já, než aby vyhrál Boucha nebo Oveskas, a teoreticky se Stringu můžeme spojit a nějaké porazit, takže já ti ještě nějak pomůžu, jo? To je pravda, Trospi, to bys mohl, jo?
jo? Hasenko, prosím tě, kolik mám ještě času nastavení? Já jsem tam nějak úplně neměl pojem o tom, jak rychle ubíhá čas. Už bývá jenom 2 minuty, Trospi, protože jsem za tebou šel. Pane bože, tak já se musím pohnout. Hasenko, smaž tu školu a já tady postavím toho superhrdinu, nebo já spíš nakreslím, ale jak funguje ta tuška? Počkej, takže já se můžu vybírat barvy. OK, takže já bych mohl udělat takovou tu Gwen z toho Spidermana. OK, já doufám, že se mi to povede nakreslit. Hasenko, ještě tam být prosím dole trávu. Jo, jdu na to Trospi. A jdu tak kreslit, ale Hasenko, hlavně aby nás neviděl Rilly. A co je tamto? Ježišmarja, to je oveskacová stavba, jak to mohlo postavit vůbec? Tak OK, Hasenko, já to teda vyzkouším, tak mi drž palce. Já si tady vyberu nějakou barvu, udělám to třeba... Tak to jsem teda zvědavý. Třeba bíla, udělám takovýhle podstavec, tak, na kterým bude stát. O, to je hustý. No právě, Hasenko, já jsem nečekal, že to bude opravdu fungovat, ale ještě by se to postavilo. A tady udělám takhle uprostřed takový růžový kolečko, na kterým teda bude stát. OK, třeba něco takovýho. A není to teda úplně kulatý, ale to snad nevadí. Tak a měl by se to teda postavit, zatím se tady nic nestaví, tak snad to funguje vůbec. Ty vogo, já doufám, že ten mod poznal, jak to, že tady ještě není, ok, už je to tady Hasenko, i když ty barvy tady úplně nesedí, ale jako když se podíváš z dálky, tak to vypadá celkem podobně. To je fakt hustý, Trospi. No právě, ale Hasenko, kontroluje se nejde Rilly, teďka udělám ta její nohy, tak, i když to vždycky by tam mohlo udělat celý tělo, jo. Trospi, Rilly, Trospi. Kde je Hasenko? Dělám si s tebe srandu, ale pohni si, zbývá už jenom minuta. Ježišmarja, a udělám mi ta bílou hlavu, protože má bílou hlavu, tak, jo, hlava, ruce, takhle nějak, i když tohle ta nevypadá vůbec jako hlava, to bude ta tělo, hlavu dokreslím potom, ale proč se to ještě nepostavilo? Rychle, mode, postav to. Ježišmarja, ta tuška je celkem nefunkční. Jo, Hasenko, už je tady nějaká noha, pane bože. To je extrémní, Trospi. Úplně obrovský, ale mám pocit, že fakt jako, že nemá hlavu. No jo, Hasenko, ona nemá hlavu, tak já jdu ještě rychle dokreslit tu hlavu, ale Hasenko, uznej, to vypadá úplně stejně jako to, co jsem nakreslil. No to vypadá jako úplně totožně, to je fakt hustý. Hasenko, já úplně nejsem jistý, jakou má tu hlavu, ale vím, že má takovou bílou masku a potom takový růžový nebo fialový oči. To vám ukážu fotku a pokusím se podle toho nakreslit. Takhle bude mít Spider-Maní hlavu, tak až tam udělám teda ty oči, ty jsou takový růžový. Ježiš, to vypadá hrozně, to se mi vůbec nepovedlo. To se ti teda moc nepovedlo, ale se na to ten mod pozná. No právě, Hasenko, tak sváně tam ta hlava bude, ale počkej, už odtud něco vidím. No Hasenko, je tam ta hlava. Čas vypršel, jdeme hodnotit. Ježišmar, tak já rychle smažu tady tohle, abych se zbavil důkazu. Tak já zmáčknu vymazat. Dobrý, je to pryč a jdeme teda hodnotit. OK, Rilly, komu se podívám jako k prvnímu? No Trospi, minule byl poslední oveskaz, tak se dáme teďka na začátek. Tak pojď oveskasy. No, mě to nevadí, tak se pojďte podívat na moji obří sochu. What? Co to je, oveskaši? Tohle si nikdy nemohl postavit, to je Thanos. No, to jsem postavil já, to mi zabralo chvilku, že jsem si dělal tortily, nicméně sledujte, to má reprezentovat moji obrovskou sílu v Minecraftu. Oveskaši, že jsi úplně slabý, ale OK. To je nejlepší stavba, co jsem kdy viděla, oveska si ten největší silák, co jsem kdy v Minecraftu poznal. Bouchle, to říkáš na každou oveska svou stavbu. Jo, Bouchle, jestli si myslíš, že tohle je nejlepší stavba, tak mi řekni, co je tady to dole. To, Hasenko, o čem mluvíš? No tady tohle, to je asi jenom niť z pláště, toho si nevšímejte. No právě, Hasenko, já jsem to říkal, co si myslíš. O, ale jako oveska si, je to fakt moc pěkný, Bouchle měl pravdu, že jsi dobrý builder, ty vok, asi lepší než Jams. Vidíte, když se na to podíváte, tak on je celý fialový jako Bouchal. No jo, Oveska, jsi prostě největší Bouchalův fanoušek. Jo, to je, a my jsme s Oveskasem kamarádi, ale to ty neznáš, Trospi, ty žádný nemáš. Asi tak. Já jsem Trospi jeho kamarád! Jo, Hasenko, víš co, Oveska, si, já budu hodný a dám ti 9 bodů z 10. O, díky. Jo, já budu taky hodný a dám ti 7 bodů z 10. A to jenom proto, že je fialovej a je mu asi špatně. Hasenko, to nejseš moc hodný. A co ty Bouchale? No já dávám 10 bodů, protože to ta nejlepší zadba, co jsem kdy viděl, je úplně perfektní, nejde dát míň. Já věděl, že se ti bude líbit. No jo, Bouchle, dávám na všechny oveskasové stavby 10 bodů, tak teďka už je půjdeme třeba k Hasenkovi, děláš si srandu, vždyť to nejde vůbec srát s tím oveskasovým. No já nevím, ale já jsem prostě stavěl podle toho, jak jsem na to měl čas, já vůbec nechápu, jak vám se to povedlo postavit. Tady to je Super MC Rajče Pro. Hasenko, ale Super MC Rajče Pro není super hrdina, téma bylo super hrdina, ne nějaký rajč nebo zelenina, nebo co to má být. Ach, Hasenko, já tě mám sice moc rád, ale tohle není na 10 bodů, to je na... Ježišmarja, jsem Hasenkovi slíbil, že mu budu pomáhat. Hasenko, to je na 8 bodů jenom. Jo, díky Trospi, to je hezký. No, taky se mi z toho chce zvracet Bouchle, ale já dávám tak možná 3 body. Oh, mě z toho fakt špatně, jeden bod.
Prosím tě, Buchale, mě je špatně, když se podívám na tebe, jdi pryč radši. Stanko, nic se toho neděli, ale tohle fakt jako není moc dobrá s tebe. Víte, se půjdeme na tu moji. Tak to jsem teda zvědavý, jestli se Buchale taky vyblije. O můj bože, jak je to velké. No na mou stavbu se rozhodně nevyblije, protože tohle je ta nejlepší stavba na světě, je to Spider Gwen ze Spidermana, je to teda žena, takže bych se sloužil nějaký bonusový body. A to je tvoje přítelkyně, Trospy? Strangu, je to jedna z mých mnoha přítelkyň. Ne, Strangu, dělám se stranu, není to moje přítelkyně. Je to Spidermana přítelkyně, ale má takovýhle oči Spidermaní, ruce. A jo, kluci, myslím, že se mi to povedlo, takže kolik dáváš bodů Oveska si? A jak se dokázal postavit ženu, když jsi v životě ženu neviděl? Já jsem viděl ženu, já jsem viděl mou mámu, tak toho nech. No za takové urážky ti dávám tak 2 body. Urážky, vždyť ty mě urážíš. Bouchale, řekni mu něco. Trospy, nerozčiluj se, prostě ti jenom řekl pravdu. Pravdu? A kolik mi dáváš ty bodů? Musím říct, že jako mohl to udělat trošku větší. Větší, že je to úplně obrovský. Ale strašně mám rád Spider-Man filmy, takže 5. 5 bodů, větší, bouchal, že je to úplně nejvyšší, jak to může být, Hestingu, co ty? A já dávám 10 bodů, protože to je úplně nejlepší stavba, jakou jsem kdy viděl. No právě jediný správný hodnocení. A bouchal, tím dáváš 5 bodů, protože jsem si postavil tady tohle, že to je nějaký Hulk, prase, monstrum, mutant, co to má být? To je Bouchalk. Bouchalk, OK, to by asi dávalo smysl, ale bouchale, to není moc hezký, to je spíš takový trochu děsivý. Já na rozdíl od vás jsem zapojil svoji kreativitu a něco jsem vytvořil, byste jenom okopírovali cizí filmy. No. To není pravda, já jsem taky zapojil kreativitu. Ale to bylo strašný, to radši neříkej. To bylo fakt hrozný, ale bouchale, jsem si myslel, že to moje bylo rozhodně lepší, takže víš co, já ti dávám 5,5 bodu. Co děláš, Hestrengu? Není šmoto. Hestrengu, děláš si srandu, proč se ničíš ty oči? Já jsem to jenom vylepšil, teď to není Bouchalk, ale je to Bouchalk Brain. Hestrengo, nemůžeš přece ničit cizí stavby. Já jsem to jenom vylepšil. Já s tím vylepšením nesouhlasím a žádám oban. Co? Tak to ne teda! Hestrengo, děláš si srandu? Hej, oši, uklidněte se. Bouchal je zlej, dávám jenom 1 bod po každý a má to hnusný. Hestrengo, odebírám ti 1 bod, jestli si to stane ještě jednou, dostaneš ban. Jo, tak určitě, Rilly, když jsi taky rozhodčí, půjde na ní. Už se uklidně, Hestrengo, nebo dostaneš ban, to přece nechceme. No, Bouchal, takže Hestrengo ti dal 0 a co ty Oveska, si ty bez tak dáš 10. No, mně se to strašně líbí, protože ono to zobrazuje Bouchala v té jeho normální formě. Dívej se, jak má velké svaly. No. A dokonce dívej se, jak má tu ovci v ruce. No jo. To úplně vidět tu naše přátelství a ta čepička je strašně nádherná, takže dávám 100% 10 bodů, kdyby mohl dát 11, tak dám i 11. No 11 bohužel nemůžeš dát, OK, takže pokud správně počítám, tak Oveska si je pořád ve vedení, že jo Oveska si? No asi jo, strašně mě mrzí, že tady Bouchal by to musel Hestreng zničit. Moc děkuju Oveska si, že jsi upřímný jako jediný tady ze všech. Bouchale, ty nejsi dobrý builder. Oveska si je celkem dobrý builder, ale ty rozhodně ne, ty si nezasloužíš tu výhru. Já vyhraju, Trospy. No tak to chci vidět jak. No Rally, tak bylo svůj to poslední téma, pane, protože teďka se rozhodne o vítězit, já si myslím, že už je to celkem jasný. No Trospy, to vůbec není jasný, mám pro to takovou důležitou zprávu. Jakou, Rally? No, Trospy, teďka jsem dostal takový důležitý vzkaz od Jamze z nemocnice. No, co říkal Rilly? No, zjistil, že Hestreng hodně prohrává a přeje se, aby si zdesetinásobili body. Zdesetinásobili body? To nejde. Jo, tak to budu mít ještě šanci na výhru, jo, to je super, tak pojď losovat, Rilly. Oveska, si ty s tím souhlasíš? Ne, to je nefér, takhle možná prohraju. No, co myslíš ty, Bouchale? To není fér, já jsem rozhodně proti, určitě ne. Dělej s tím něco, Rilly, to nemůže přece projít. Bohužel, Jump si to přeje, je teďka to fakt hodně špatně, máte tady od něj čepičku, tu vám posílá. Hestrengu, vem si tu čepičku, takže teďka rozhodnu já, tak Rilly, ať se ty body zdesetinásobí. No dobře, Trospy, já to tady nastavím. Tak jo, nastav to, Rilly. Tak, a je to. Jdeme losovat. Tak, a co tam a bude? A je to auto. Jo, to je moje téma, tak jdeme na to. No je to poslední téma, strávili jsme tady hodně času, takže máte už jenom 5 minut. 5 minut? Ale to je hrozně málo. Okej, ty vogo, 5 minut, já už stejně nemám šanci na výhru, protože mi všichni dávali hrozně málo bodů. Ach jo, tak já bych ale mohl pomoct Hestrengovi. Hestrengu, seš tady? Trospy, jsem tady, co potřebuješ? Hestrengu, mě napadlo, že bych ti pomohl něco postavit nebo spíš nakreslit, abys to vyhrál. Hestrengu, co myslíš? Jo, prosím, Trospy. Ok, Hestrengu, ale musí všichni like a odběr. Přesně tak, já už dávám. Tak jo, Hestrengu, tak já to teda nakreslit. Hestrengu, takže téma je auto, tak já bych mohl nakreslit třeba Bugatti, ne? To je asi nejdražší auto na světě. Jo, to bys mohl. Ok, já se tam musím jak vypadá. Hestrengu, uděláme ho asi modrý, ne? Jo, uděláme ho modrý, já mám rád modrou. Tak jo. Takže já vyberu takhle modrou, světle modrou a jdeme teda na to. Takže on má takový zajímavý světla. Jo, tady bude jedno světlo a tady bude takhle druhý světlo. Tak, to má takovouhle kapotu. Jo, třeba nějak takhle.
Dovnitř dám teda takhle světla, jo, semka a ještě semhle. Tak, uprostřed to má samozřejmě takovouhle kapotu, nebo já nevím, jak se tomu říká, ale Stingu, jak se tomu říká tady tomuhle? No tak to nemám ponětí. No, zatím to nevypadá moc jako Bugatti. No, tak dovnitř mám takovou tu červenou značku, snad to už půjde poznat trošku. Už je to trošku lepší teda. Takovouhle karosery, tak, třeba nějak takhle. Jo, tady se to bude spojovat. A Stingu, vypadá to už jako Bugatti. No, vypadá to jako Bugatti Trospit trochu, tak snad už se to postaví. Tak víš co, Stingu, já vyhodím tu tučku, aby se to postavit, tak? Ty bogo, prosím, se to ten mod pozná. Stingu, ten mod to poznal, víš, to vypadá... podobně, ty bogo. Je zajímavé, že to teda poznal, ale Stingu, máme teda Bugatti. Takže já smažu tady tohle rychle. Tak, smazat. Rychle, smaž se, jo, dobrý, je to smazaný. Tak já vezmu svou tušku, raději teda spálím, že je jediná na světě. Tak. Jo, Trospi, díky strašně moc, díky tomuhle to určitě vyhraju. No jo, Stingu, fakt se to teda povedlo a doufám, že to James udělá rád, že jsi to vyhrál. Já už asi nesmím nic posebře, nám teďka vypršel čas, takže asi půjdeme ta Stingu hodnotit. Stingu, rychle, aby to nebylo nápadný. Tak, protože už tam čekají. Halo, kde jste, hoši? Bože, vám to trvá. Už jsme tady. Dneska si. Tak hoši, já jsem to nestihl, protože prostě jsem. Mě volá mamka, já jsem to musel vzít, proto jsem to nestihl, já se omlouvám. Je pravda. Jo, to nevadí, Trospi, prohraješ. Ach jo, já vím, ale nemusím mi to připomínat, tak jdeme pro ně třeba k Oveskasovi, ten má hodně blízko k víře. Oveskasi, co to má být, to nějaký trabant? Wow, to vypadá krásně! Že jo, já si taky myslím. Ty kecáš pořád jenom. To je speciální auto z kůže. Auto z kůže, Oveskasi, to jsem nikdy neslyšel, to se ani neexistuje. To je super, ono má dokonce i raketový pohon, že tady jsou takové ty, nevím jak se tomu říká, já nikdy neřídil auto. Takový ty trysky, no jo. Jo, to jsou trysky, no a tady máš okna potom, a tady vepředu máš nárazník, světla, blinkry a moji vlaječku, ať každý vidí, že řídí prezident Oveskas. Prezident Oveskas si snil, aby snil nebyl prezident, za mě je to nula, no jeden bod. Je to naprosto nádherný, nejhezčí auto, co jsem kdy viděl, kam se hrabe třeba nějaký Bugatti, to tomuhle nesá ani pokotníky, 10 z 10. No jak jinak bouchla, Stingu, ty dáváš kolik? Já dávám úplný opak toho, co bouchal. Takže dáváš 100 000? Minus 10 dávám. Stingu, to nejde, minimum je nula. Aspoň jeden bod mi dej. Tak dobře, Oveskasi, že to seš ty, tak já ti dám 1,5 bodu. Na, díky, a díky hlavně tobě, Bouchale. Není zač, já jsem jenom udělal to, co byla pravda, to, jak jsem to cítil, tolik jsem dal bodu, je to úžasný, Oveskasi. No jasně, Bouchale, tak teďka jdeme rovnou k tobě. Ty jsi postavil, ježišmarja, Bouchale, to je to tvoje nový auto, jak jsi říkal, že jsi skoupil? To je auto trilionářů. Jseš trilionář? Ty vogo, tady jsou diamanty, emeraldy, samý vzácný bloky, ale není to tam moc hezky, to spíš jako nějaká ponorka. Ne, Trospi, ty jsi hloupej, ponorka nemá kola. A máš pravdu, i když tohle tam nejsou kola, že to jsou krychle. Víš co, Bouchale, je to lepší, než to Oveskasovat, takže já ti dávám 5 bodů. Hoši, Hestrek se tady pozvrace. Hestrengu. Hestrengu. To je tak hnusný, Bouchale. Já se na to nemůžu dívat, mě se takový jel špatně. Tak kolik bodů, Hestrengu, dáš? Už nezvracej. Dávám 1 bod. 1 bod, to je hrozně málo. A ty, Oveskasi? No, mně se to auto strašně líbí, protože ty sedačky jsou strašně pohodlné. A můžeš se dívat do jakéhokoliv směru, co chceš, protože to auto je prostě průhledné. A ty smaragdové kula vydrží to hodně, tak asi 10 bodů. Je, děkuji, Oveskasi. No, kluci, jste tak dobří kamarádi, že se pořád dáváte 10 bodů. Tak dobří kamarádi, nejsme ani s Hestrengem. A když jsme od toho Hestrenga, tak pojďme se k němu teda podívat. Hestrengu, tohle jsi nemohl postavit, jak jsi to udělal? Že to je Bugatti. Snažil jsem se, protože jsem to chtěl vyhrát, pro Jamze. What? To jsi nemohl jen tak postavit, Hestrengu, jak dlouho jsi to stavěl? Tohle jsem stavil 5 minut, Trospi. 5 minut? Tohle stihl za 5 minut, Stingu, jsi fakt ten nejlepší blader na světě. 10 bodů, jasný 10 bodů. No jako musím dát 10. 10 bodů, Bouchale. Jo, Bouchale, díky. Nice, ty vogo, a ty, Oveskasi? Jak jsi to stihl, Hestrengu, za 5 minut postavit? No jo, jsem prostě dobrý. No tak já ti nemůžu dát nic jináčím než 10 bodů taky. Počkat, a pokud je tady to z nás baní 10, tak Hestrengu, to znamená, že jsi vyhrál. Cože, fakt? Tak to jsem opravdu nečekal. Hestrengu, jsi vítěz, takže gratuluji. Ne. No.